Co všechno v dnešním díle uvidíte? Ne. Ne? Je on možná AFK tady ten. Kdo? Nebudu ti říkat. Oh, ty kráso. Dobře já. Běž? Je, běž? Jo, ale můžeš říct, jestli jsem blízko tebe nebo ne. To je hajzo. Hej, ale 300 tady byli, až ty jsi to uhadl. Já jsem tě našel. A 300 tady byli, ty krásu. Já jsem tam šel, nebo ty jsi řekl, že tu někdo je AFK a nic nedělá, tak jako jsem tam viděl nikdo, nehýbal se nic. Nazdar z lidí, jsem LennyGames.cz a vítám vás u mého dalšího videa na mém kanále. Je to se mnou Goro. Ahoj. A dneska si zahrajeme minihru Hide and Seek na serveru Hive MC, tak. Jo. A tuhle včera... minihru určitě všichni znáte, jelikož je to celkem stará minihra. Jo, a včera jsme natáčeli tady jednu minihru, to se můžete těšit na to, nebudu vám říkat co. Podle toho nevím, kdy to vydám, takže možná bych to vydal dřív než Goro, takže vám to nebudu říkat. Tak jo, čili já si pouštím stovky, dneska máme dneska pátek, 12. srpna, 9:30 dopoledne, tak jo, stovky běží a já tady to na svůj kanál natáčím to pro Lennyho, aby už tak dal dva pohledy. Kde jsi šel? Já ještě nikam. No, tak kde jsi? Do té 22 mám jít? Zdej seš. Já to stojím před tu rukama. Do 22. Aha, mi to podlo taky, ok. Jo, no tak zpět tím, že... Jo. Tu jsou prostě ty blbosti, setting, jo. Tak. A za chvíli, jakou dáme? Já chci hotel. Ale počkej, tady to lobičko pozná, ona natáčel i Pedro s Gamerem. Poslední své minihry. To poznávám, tady to lobičko. Jejich poslední díl z miniher, to natáčeli taky tady. Nepoznám. A já jsem spadl dolů. Pick your block, tak co si mám dát? Hopr. Tak já už mám? Já nevím. Já to nebudu říkat, co mám. To kdyby bylo secret, tak to budeš vedat. Jack of Lantern. Asi dám tu. Ten hopr. Jo? Jo. Tak když to ty řekl, tak já to řeknu taky, já jsem květináč. No spíš budu květináč, no. Jo, já nejsem hopr. Ježišmarja, co to je za mapu tohleto? To zrovna není moc dobrá mapa. Počkej, já půjdu tady za tím květináčem a zkusím se nějak naspalovat. Já jsem květináč, já jdu někam do budovy. Jo, tak počkej, já taky se pokusím někam dostat. Hele, moje tajna, ta... Co? Já nevím, kde seš. Ježišmarja, ne. Já jsem šel do té budovy tam. Já jsem... Už je vypuštěný. No, já jsem se zalezl pod schody totiž. Počkej, ještě chvilku. Tak, už jsem flavor pod. Budu sledovat F5-kou. A to budu sledovat přesně F1-čku, protože ho mám totiž přesně před sebou. A dobrý, na druhou stranu jde dovnitř, takže to je dobré. Počkat, u ní jsou dva? Jsou dva. Sakra. To máš vpravo napsané sikra. No to vím. Už se někdo jde. Já jsem si. Cherry, nebo jak se jmenoval? Kdo? Sherry. Ten, co hledá jeden. Tady mám nějaký Davide 123 XD. Já už by mě to mohl dát, ale ten meč. Sakra. Mě našel. Mě taky. Ty kráso, já nevím, jestli běží za mnou. Myslím, že se buguje kamera, do háje. Ale dobrý, on za mnou neběží. Dělej, schovat. Počká, přelezu. A buď tady takhle za tím myslel, aby 10 květináčů ještě. Jedna dýně. A to ti zobrazuje kde? V úplně poslední hotbar. To mi to další nezobrazuje. Seekers, těho, už jich je 10, ty krása.
Ale ten květináč už umřel, jo. A jsem se tady takhle pěkně schoval za ty stavby. Tady jen tak nenajde. Jo, jo. Lol, první dýně, na co jsem klepl. Dva hopry. Ty krásně, ty už jsi mrtvej? No. To za ně řekl, že jsi umřel. Když jsem říkal, že mě našel. A já jsem nemohl, co se tam tať. To máš štěstí, jo. Extreme Gamer 007. Dobrý nick. Ach, já ještě jsem ti řekl, kam jsem zdrhnul, ty krásno teda. Já tady tam mi nejradně vždycky hrozně bavila. Ke konci bys mohl dát vědět, jestli jsi jakože vevnitř nebo venku. Ne, počkej, ještě ne. Dobrý, je vevnitř. To mě vždycky vadilo tady to klepání toho srdce. Ne! Jo, vždycky jak je někde usil. A já jsem umřel. Jo, kde jsi byl? Tak někde tam za rohem, u toho dřevěného baráčku jsem byl. Ani nevím přesně, kde to bylo. Já jsem prostě někam zdrhnul, už mě poprvé našel. No, že jako ke mně přišel ze zadu šmejt, sakra, to jsem zapomněl. Tak počkej, jak budeme chodit spolu? Be ready to seek. Tak dělej. Já jsem u té budovy. Které? No to je velké. Jak je ta věž? No prostě tu je budova kamena. Je tam ta? Aha, tady jsi. Dva květináče. Jeden ten. Aha, tak tady jsou boky. Co tenhle? Já budu kontrolovat ty květináče všechny, co tady jsou. Kontroluješ opry? Opr taky nic. Máme dole jsem byl. Dáme takhle u toho dřevěný, tady u té dřevěné chatky. Já skočím dolů. Tam jsem byl schovaný. Jestli tě to zajímá teda. No tady takhle kousíček u té dýně. Tady, pojď. Tu jsem byl, tady na tom bloku. Aha. Nic. Hele, on je i redstone? No to ještě se nám dát, jo. On je tady i redstone, redstoneový orečko. Jo, tak to mají asi někteří ti premium. Aha. Takže musím hledat, ale jenom jedno, takže jak mu najdu redstoneový orečko, tak končí. No, tak tady co se nedostanu. Počkat, co tady tady je? Tady je taková divná, ale tady je fakt jenom dýně. Ne, oni co tu mají tak blbě zrobené. Se hituju teďkom nechtit. A o co? O oheň. Ale žiješ, ne? Jo. Ale tak tam se... Asi nedá skočit. Ještě jeden hopr. Dva květináče. Aha. Oni budou jenom čtyři. Jsou jenom čtyři. A jedno redstoneový orečko. Teda fut. Tady je to redstoneový orečko, to bude možná dole. Jdem dole a jdu nahoru, no to je dobrý, no. Nic. Nic. Seeker? Jak mohou říct Seeker, ty krása? Musí být někdo AFK? Co se na něj možná by Seeker umřel teda. Já tady docela dost květináčů, ty krása, tady teoreticky je dost možností kam se schovat jako květináč. Tak to jsme asi prohráli. Teď by mě zajímalo tak, kde byli. No, to mě taky jako. Nic, už tady prostě nikdo není. On mě zabil tady. To by mě teda fakt zajímalo, kde byl. Ty třeba no nic. No nic, tak asi si dám ještě jednu. Aha, tak já s ním už to portlo. Tak kde jsme teďka? A ještě nevím. Já dávám od té... hotel. Raky, to je klasická ne, mapa otec, už. Ne, teda. Tak. Já už jsem dal hotel. A když tak se schováme za dřevěný blok. Na tu jednu schovku. Mhm. Víš, ne, které myslím. Jo, vím. Hotel, to je klasická mapa už. No, pět. Pět? Pojď. Ach jo, Paris. Já si a jestli to je úplně ten původní hotel, tak ta obrázkovka je takový, je ještě jak tam teče dole taková ta voda. Tam je taky obrázkovka. Takže to je ta úplně ten klasický první hotel, co byl. Se tady skáču na kuchyňské lince. Já se taky trošku zaskáču, tak pozor, hop. Aha, počkat, ten parkour je tady tudy. Ne, sakra. Co pak? Co spadl? Je... Já ještě ne. To bych mohl ale skočit. To bych mohl skočit.
Aha, tohle je ten parkour, jasně. Tak. Já to skočím, já Už si jsem u věřím. okna. Svěřím. Ale pěkný odblok, tak já si tady dám dřevo. Tak, jsem dřevo. A tež. Po červených bocích se skáče, jo. Ha, tady je Lenny, ahoj. Hezky, tak tohle jsem dobře skočil, ty krásu. A tohle mám skočit jak, počkej. Ne, on je schodil. To je ale šmejd. Ty krásu, to je šmejd, on je schodil, Já prostě tam já... neskočím, když ona tam je. Nějaký ne. No, už to stejně začalo, tak. Jo, Dřevo... já jdu nahoru, já jsem tady, skaču. Jo, tak já jdu zase za tebou. Já Dřevo jsem třeba. na spawnu. No tak já nejsem spomal, jsem trošku mimo, já už jsem uvody, takže dřevo, dřevo, já vím kam se schovat jako dřevo, to je dobrý na diamant, dobrou schovku, ale ti musím najít. Má zajímá jednou dobře, hodně dobrá schovka, jenomže já ji Já musím nevím, najít. proč si, já jsem teďka u nějakého bazénu. Bazénu, bazénu, ty vole, tady je z boku nějaký debilní dřevo, ty vole. Jo, to jsem já. Já nevím, proč jsi jako takhle rychle zdrhnul. Jsme se mohli schovat na jednom místě. No. Já jsem na tom místě. Aha, oni jsou tři teďka už, jo, ty kraso. Torch 203, to je to dobrý nick. Čeká, mě tady vždycky bylo dobrý trolení. Zvědav. A mohli jsme se schovat tady. Tady je Jura. Kde seš? Někde. Lol, secret pastní. Ne, že by si šel se mnou, abychom tu vynikli. Bo mě Já tu jsem nějak... teďka tady jeden těsně prošel, ty krásu, to ještě jsem A rád, kdo že u tebe natáčím. prošel? Finding Greeny. Tak já jdu za tebou. Nechoď sem, on je tady další teďka, Torch 203. Ty kráso, dobře. Hej, on tady na ně kouká, ty a přešel mě. Lenny nám umřel. Ne, já jsem utekl před ním. On Jo? proběhl kolem mě. Jo, tady na mě teďka přišel Torch 203, tady přišel od těch dveří a najednou ty kráso, mě tady prostě přišel. To tady Ty další zabil? teďka. Ne. Podíval se na mě, ale se odešel. Tak tu jsem... Tu mě najde jak něco? Já tím ty zase, mi se daří ty jo. Já si myslím, že tady mám dobrou skovku, ty kráso tady u toho. Oh. Ty, kolik už jich je, on už jich je 13. Ty ještě 3 minuty, to snad ne, to je ještě hodně dlouho. Ne, tam nešlo kaj se schovat, ty vago. Hej, počkej, zase trošku potrolíme v chatu. Ty říkáš, že jsi dřevo, jo? Hej, cože, jak mě zná? Jdem Goro 488, cože? Jdem. To Da. ne. Krásno, ne. Oh-oh. Tohle není dobré. Ne? Ne, on je možná AFK tady ten. Kdo? Nebudu ti říkat. Ty kráso, dobře já. Běž. Jo, ale Běž. můžeš říct, jestli jsem blízko tebe nebo ne. To je hajzo. Hej, ale 300 tady byli, až ty jsi to uhadl. A 300 tady byli, ty kráso, Já jsem tam šel, nebo ty jsi řekl, že tu někdo je AFK a nic nedělal, tak jako jsem tam viděl nikdo, nehýbal se nic. Hej, počkej, proč já nemám věci? No To fakt? konec. Já tak? Tak ale byl jsem podle mě jeden z posledních. Ty krásno, hej, teď se pojď na tuhle tu část videa. Hej, teď to bylo hodně drsný. Dáme ještě jednu. Fuh, teďka to bylo mrtě drsný. Hej, to se fakt pojďte na tu část tohle videa. Potom. Až ti to pošlu. Já dám o té zase pět. Bo chci zase hotel. A půjdeme, dáme si když tak zase dřevo a půjdeme na jedno místo. Na... No dobře, tak potom mě řekni ty jo, kam teda. No ale prostě musíš stát na chvíli. Nikam neutíkej.
No dobře, že kolik místa, kolik času máš na to potom, aby se schoval. To se schováme hned, že? Ale jenom, abychom se poznali, víš jak? No dobře, tak půjdeme třeba chvilku nahoru, pak se tam zastavíme a poznáme se takhle, co ty na to. Že půjdeme No. na chvilku po těch schodech a třeba nahoře na schodech se zastavíme, OK? No. Třeba na 5 vteřin se tam zastavíme. Ne, ono je jináčí mapa. Tak to si mám dát za blok. Já si dám knihovnu. Tam tak je já taky. Snad to je ta mapa, kde se dá dobře schovat. Počkej, myslíš taková ta... Jak tam bylo takový to volný prostranství a vevnitř byla ta miliarda knihoven? No. Hej, tak to asi znám. Ne, já jsem spadl. Já jsem spadl, Lenny. A to stejně začíná. Ne, to je tady ta mapa, hej, tak tuhle tu neznám. Tak počkej, jsi knihovna, jo, tak... Jdeš doprava? Jo, tak tady seš, jo, okej, já jsem tady ta, co je u tebe. Jo, tak půjdeme někde tady do budovy. Ale knihovna. Čekej. Ale tak já jdu tady na tu jednu, co je tady za tím dřevem. Ne, ten crafting, vypadni! Vypadni ty crafting! Tink, běž do prdele. Aha, ty jsi tady ta knihovna u mě, jo? Jo. Ten pak... Tak... Pojď na mě, pojď na mě. Dobré. Jsi nade mnou? Jo. Dobré. Je, yeah, what the fuck, mě to buglo. Jo, protože nemůžem být dva na sobě. No nic, tak já jdu sem k tomuhle dřevu, počkej, tak? Já jdu tady, hej, pojď sem, pojď sem. No? Vypadni, vypadni, vypadni. By ses dal tady a já tam. Já jsem tady už. Prdele. Invalid location, do prčic. Počkej, jak já jdu sem. No vedle mě, pojď. Ne, já jdu sem. Však jo. Vidíš někde sem? Jo, no. Já jsem tady vedle nahoře. Ty jsi ten vedle, ten třetí? Jo. Ne, to tady dělá zase ten debilní crafting, ty vole. Hej, to je debil. Paperbats tohleto. No dobře, aspoň žoutek. Hej, ale on když to, tak bude vědět, kde jsme. Kdo? No on. Tak musíme doufat, že tohle ten crafting neumře. Takže bychom šli třeba z naproti? Jo, už jich je 14 seekrů, to si dělá stranu. Že bychom šli naproti? Rychle? Klidně můžem. Tak tři, dva, jedna teď. No tak to asi nebyl dobrý nápad zrovna teďka, protože tady je. Tu krasu, ty krasu, ty krasu, ty krasu, ty krasu. Hej, já jsem bookshelf, hej, já jsem to stihnu. Ne, nestih, sakra, ne, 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 pomoc. Sakra, už jsem umřel. Ty jsi taky umřel? Ale já utíkám, já utíkám, já utíkám. Ne, on tak. Já utíkám, já utíkám. Tak počkej, jak já už vím, co mám hledat, bookshelf. Hí, co je tady ten hí? Aha, tak už je konec, no tak já jsem se ani jako seek nespawnul. No já taky no. Ty jsi to přežil? Ne, ej, mě chybilo asi pár vteřin. Ej, ty krásu, jeden tam prošel, jsem ještě nebyl, jenomže ten druhý už si všiml, že jsem se tam stal. Tak, vypaky Lenny. No já ani nevidím, jo tady jsi. Tak jdeme zase? Jo, dáme ještě jednu. Aha, že ono je plno, pojď, dáme to. Co dáme? Pripjať, pojď, Pripjať, 5-4. O ty 4. Pripjať. Tak. Tak. Víš, co je Pripjať? Ne. Město u Černobylu, opuštěný už. Je to. Po té havárii. Určitě vám dám do videa obrázek podložky, kterou jsem si koupil od Jenky. Já, kdy jsi to kupoval? Já, včera. Jo. A včera jsme točili ještě takovou informačku. Neboli náborovou informačku, jestli by se to tak dalo říct. No. O tom, jak si s námi zahrát na našem serveru, sakra jsem spadl z těch schodů do háje, jak se vám dostat to takhle. Ty vole, on mě tady furt někdo buguje do háje, tady ten zase hoří, běž. Jo, já to dal, já tam skočil. Hej, dobře ty, já jsem se nedostal ani přes ty schody. Ježišmarja, já jsem zapomněl vybrat blok, sakra. Tak co jsem, já ani nevím, co jsem. Aha, já jsem zase tenhle ten, blbec. Čo, kam mám jít? Jo, už vím, kam mám jít, já už vím. 15 vteřin, pojď. Ne, ty hodně mě to vyčoroval, tak. Jo. Já teďka taky docela dvorskovku, dělej, ještě vteřina. A jsem. Co seš? Já? Květináč. Já tež.
A je A ten. jsi v té velké místnosti, ne? Mhm. Jo, jsem tě viděl. Ale řeknu ti, kde jsem přesně. To je bylo moc jednoduchý pro tebe. Se mnou běželi asi 3 květináče. Jo, se mnou běžel se jeden hopper. Aha. To možná vím, kde jsi. Tam nějaký květinář skače na enchantu. No tak to nejsem já. Toho ani nevidím. Ne, oni už zničili květináče. Jsou 3, sakryš. Ale dobrý, že tady je tolik lidí, že to prostě vždycky hnedka ta hra začne, jakmile jedna skončí, a nemusíš prostě čekat, to je dobrý zase. No právě. Natáčím už skoro 20 minut, už tady mám 19 na stopkách, čili... 19 a minut. 39, 40, za chvíli 20. Takže, nevím, potom bych tam možná ještě jednu hru a asi konec, ne, zase ať ani 3/4 hodiny. No to, já myslím, že tady ta by už začala. Jo? Jo. Já se již tak pojám, jestli ti to budu renderovat, nebo kolik to video bude mít velikost, že bych ti to již tak třeba poslal rovnou. Přes Skype. Ha, mám meč? Už máš taky meč? Jo, že bych dal ovci. Jako ovci? Když klikneš na kompas, tak za to dostáváš prostě body a prostě tam můžeš něco dát, třeba zrachejtle, vyletí a tak. Rachejtle vyletí, jenom, že to mě ukáže, ne? No ale tak musíš dávat bacha, že? Nesmí nikdo být u tebe. Já přemýšlím, že bych dal ovci. Já si taky. A co to stojí? Nic. Spomnul jsem si ovci. Běž ode mě ty blbá ovce. To je blbá. Ale že jsem tu ovci, že jsem za tu ovci nevykašla. Já vím, kde je hopper. Jo? Teď se proměnil. Tak si počkám na chat. Hej, 120 vteřinů jsem živej. Já ho vidím. Jestli chcipnu, tak ho zabiju. Myslím, že zabije před tebou někdo jiný. No snad ne. Tam je enchanták, dobré. enchanták. Enchant chytil? Ne, já ještě jsem hajdr, že? Ale aha. Vidím. A vidím tady ten hopper. Mám zase trošku trolit? O, květinař do něho jde. Do hopru? Ne, do hledače. Aha, a ten je AFK, ne? Ne, oni tady na mé uprostřed té budovy se mlátí. Aha, tak řekni potom, kdo by hrál. A ty seš kde, jako takhle? Neřeknu. Na začátku nebo na konci? Neřeknu. Já jsem skoro na konci. Ještě zbývají 2 minuty takhle. A teďka. Kdo kolem tebe prošel? Nějaký květináč a enchant. Utíkaj před sikrama. Jo? Tak já bych možná kde si. Nejsi nevíš. Víš, že jsem akorát v té budově, ale to je tak všechno. Že kolem tebe prošel hořící ten seeker? Ne. To je divné. Vidíte ho tam? Vidíte? Vám to dám ještě do kolečka. Co? Tak to mě posrl, moje to, jak uvidíš tady toto na videu. No. Moje, tak mě teďko zatemnělo, já bych neměl jak utéct. Ne, ne. Ne. Jo, tak se potom pojďadem zůstá z videa, ty kráso. Mě tady skoro furt duče srdce. Helany, tohle musíme dát, jo, ještě je minuta. Už jsme 236 vteřin, jo, to musíme dát, kámo. Tohle musíme vyhrát, poslední hru, to musíme vyhrát prostě. To musíme přežít, Lenny. Hele, Martin 816, to je možná mohl být Čech nebo Slovák, ne? Teďka v chatu. Nevím. Možná by to mohlo být. Doufám, že jsem blok. Doufám, že jsem se proměnil jako blok. Tak to vidíš nahoře, jestli máš hidden nebo visible. Hidden. Tam takový blok. Dobre. Ne, bo jeden to mě hitl. Tak jsem utek. Do kolečka jsem proběhl dvakrát kolem sloupu. Mm-hmm. A schoval jsem se. Tak. Hej, tohle je dobrá skovka. Ale už jsem bohužel nebudu moc jít, protože ji ani bude znát. Příště. Možná, já ji možná znám, že? Jo. Jestli tam... Jo. Ne, ne! Ne, ty kráso, 7 vteřin do prčic. Hej, tak Alika, jsem to dobře udělal, teď to byla dobrá. Dobře, Lenny.
Dobře, ty. Takže O! to... Chceš říct, že jsem byl? Vedle mě byl hopr ještě. Jo? Jo. Chceš říct, že jsem byl? No. Vzad. Jak je ta velká budova? No. Tak jak jsi říkal o tom hořícím Seekroy? Tak ten byl dole pod těmi schody. Já jsem byl nahoře u takový dýně hnedka za rohem za vchodem. Jo, a já byl dole, schovaný. Jo, já jsem byl nahoře. Hnedka, jak je... Víš, jak je taková ta mezistěna mezi u toho Jo. vchodu? No, tak já, tam je dýně svítící a já byl vedle ty dýně. Tak pojď, ukončíme to. OK, tak kde to Tak, chceš ukončit? tady. Pro tento díl by to bylo všechno. A lajkujte, sdílejte, odebírejte jeho kanál. Komentujte. Komentujte. Jeho kanál budete mít v popisku videa a doufám, že se vám to video teďkom líbilo. Jo, takhle Tady, ty dva pohledy. no, tady ta poslední byla až moc vydařená, to musíte To uznat. Až jsem se lekl z toho, že mě najde. jo. No, mě tam Až mě bohužel našel, našel. ale ztratil mě. Jo? No, jo, já jsem běžel dvakrát do kolečka, kolem sloupu. A pak se Zadali jsme si ztratil. teda tři hry, z toho teda ta poslední týl teďka to bylo dobrý. Ale víš, co bylo stejně nejlepší? No. Jak tam u mě byly asi čtyři. Čtyři tam kolem mě prošli v tom hotelu, to bylo No. stejně nejlepší. Tak jo, a my se s vámi tam poradíme, že koučíme a zase někdy. Ahoj. Čau.